Čo hajli? Useknout. Bojím se, Sachmed, moc se bojím. Bojím se, že král Škorpion stane z mrtvých, vrátí se a celý ten masakr začne zase na novo. Ale já jsem si to říkala, Anubide, že na světě nejsou jenom lidé dobrého srdce. Konec konců, tohle trošku jsem zahrál ta válčička, trošku krvavá. Ale ty jsi se do čísla zbláznila ještě jednou takhle a mně se podsvětí normálně strhnou váhy. No já nevím jak ty, ale já jsem z práce vyčerpaný jako župa. No, to dělal tak smrdí. No ale kdo tedy má v rukou artefakt, který může oživit krále Škorpiona? Dlouho jsem se snažila vyslyšet veškeré modlitby věřících. A musím uznat, že v mých chrámech bylo věřících daleko víc. A tak si myslím, že jako bohyně vítězných chválek bych měla dát přednost svým věřícím. Vyber mě. Cítím magické vibrace, nebo někomu vybruje prvotou, možná vybruje náranek. Ty, pojď, vezmi si jeden ze symbolů vaší moci a vlož jej na hrob krále. Ano, vítězí. Co jsi to udělala, žáku, nevíš to provedla? Slyším ten tvůj štět. Anubide! Děkuji ti, hrdino, že jsi mě zachránil. Odměním tě po zásluze, jak zasloužíš. Myslel jsi snad, že můžeš získat svou moc? Má moc patří pouze mně. A nyní padněte na kolena, bohové. A ty, Anubide, ty si mě nepřej, protože tě budu pronásledovat ode dneška až na věčnost. A ty, lidé Egypta, teďkon budete podrobeni. Budete podrobeni mé síle. Padněte všichni na kolena před svým novým bohem. Padni! Padni na kolena! A modli se! Padněte! Ty taky padni! Na kolena! A modlete se ke svému novému pánu! Takže